město Otrokovice si připomnělo výročí založení samostatného československého státu. Školáci se utkali v soutěži o nejlepšího kuchaře. A městská galerie hostí výstavu řezbáře Švehlíka. Dobrý den. 28. října si připomínáme 99 let od založení samostatného Československa. Tento významný okamžik v historii naší země si připomínáme i v Otrokovicích, a to zároveň s výročím konce první světové války. Slavnostní ceremoniál se uskutečnil u pomníku padlých na náměstí před Otrokovickou radnicí. Věnce a kytice přišli položit představitelé města i politických stran a hnutí. Vzpomínalo se nejen na vojáky na té správné straně, ale i na české občany, kteří bojovali za poraženou mocnost. Já jsem teď akcentoval právě ty, kteří se bojovali na takzvané nesprávné straně, to znamená bojovali za zájmy Rakouska-Uherska. Nicméně zaslouží si i také naši úctu, protože byli velmi dobrými vojáky, takže ty úvahy, že český voják je Švejk, prostě není pravda. Je to samozřejmě posunuto někde jinde a můžu říci, že více jak 100 000 mužů právě z českých zemí položili své životy právě v této první světové válce. Samozřejmě vyzvěděl jsem také roli legionářů, kteří měli velký význam pro vznik Československé republiky, protože vlastně jsme nebyli klasifikováni jako by ti poražení, ale se v podstatě jako vítězové tady této války. Takže je to takové zamýšlení a je potřeba také vidět komplexně dějiny naší země a nevidět jenom to, co se v podstatě je proklamováno a to, co je nejvíce slyšet. Konec první světové války a založení Československa u nás slavíme státním svátkem. Na Slovensku tomuto výročí takovou váhu nedávají. Mně hanba, sa stydím za to, že my máme len významný deň a není to štátny sviatok, lebo u nás tiež potom po novembrovom vývoji boli rôzne tlaky rôznych politických strán, tak máme kopu svätých a tak, ale na to, čo je podľa mňa najdôležitejšie, sa v tom politickom boji zabudlo, tak sme sa dostali do tej polohy, tak ako hovorím, ale myslím si, že vznik Československej republiky bol strašne významný aj pre nás, aj keď sme sa až Martinskou deklaráciou potom pripojili k 30. Ale to, čo som aj tu povedal, že ja som strašne hrdý, že som rodák z Liptovského Mikuláša a tam už v máji 1918, čiže kvietnu, 4 mesiace pred koncom vojny sa už liptovskí garbiári, koželužníci prihlásili na prvomajovej manifestácii prvej vetve Československého národa a dali vlastne základy podpory z dola vzniku Československej republiky. Takže z ľudí sa to nedostane preč, aj keď sa politici hrajú, a dúfam, že budú mať rozum aj do budúcna, napravíme týchto niektoré veci, lebo určite prvý samostatný štát na troskách rakúsko-uhorskej monarchie bol veľmi významný a velikáni, či český dejin, alebo z našej strany Milan Rastislav Štefánik, ktorý bol aj francúzsky generál, tak prispel strašne veľa v tom diplomatickom boji na západe k vzniku Československej republiky a my sme stále ho bereme ako národného hrdinu a sme na to pyšní. V rámci výročí zrodu Československa vyhlašuje město Otrokovice každý rok cenu města, uděluje titul osobnost města a letos dokonce i dvě čestná občanství. Slavnostní ceremoniál se odehrál ve středu 25. října v Otrokovické besedě. Bývalý starosta města Otrokovice a hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák a primátor Dubnice nad Váhem Josef Gašparík. To jsou noví čestní občané města Otrokovice. Zařadili se tak po bok dalších čestných občanů, jako například Tomáš Garrigue Masaryk nebo Tomáš Baťa.
Přiznám se, že jsem si to ani tak až teď neuvědomil, jak jste to řekli. No, tak to teda musím říct, že musím hodně se přikrčit, protože to jsou proti mě velcí velikáni. Jako, jak říkám, já jsem nedělal nic jiného, než to, co vyplývalo z té zodpovědnosti, kterou jsem si vzal na sebe. A to, že mě to bavilo, těšilo, to byl ještě ten bonus. No a tak samozřejmě je to ocenění, kterého si nesmírně vážím, ale při mě nedělá jsem nic jiného, než to, co jsem měl, protože jsem tu zodpovědnost na sebe vzal, vzal jsem ji na sebe dobrovolně. A být čestným občanem tohoto krásného města, no tak to je samozřejmě něco, čeho si nesmírně vážím. A jak říkám, není to ocenění jenom moje práce, ale všech lidí, kteří byli kolem mě a včetně mojí rodiny, ne těch nejbližších, kteří mě prostě pomáhali, kteří mě drželi. A díky tomu jsem se mohl věnovat těm jiným lidem, občanům, jak našeho města, tak později kraje, takže no, ani jsem si to tak úplně neuvědomil mezi jako úžasnou společností, teď jsem, no ale já jsem stejně nejraději mezi lidma, takhle jako v tom normálním běžném životě, potkat se, popovídat, pobavit se, potěšit se z toho, že jsme pospolu a že se třeba to společné dílo daří a že zase jsme u něčeho třeba byli, co se povedlo a co bude dlouho sloužit a tak. To nejhlavnější, já si myslím, že tu ani nepatrím, lebo tam je ta plejada těch čestných občanů, já jsem to aj hovoril, to netreba tak vysoko růbať, lebo je to od Tomáša Garika, Masaryka, cez Baťu a tak, takže to je až moc velká spoločnosť pre mňa, ale o to viac sa budem snažiť, aby som pokračoval v tom, čo sa ľuďom páči, čo im pomáha a čo by sme ešte viac dosiahli také spoločné úspechy. Osobností města se stal bývalý, dlouholetý ředitel základní školy Mánesova Vratislav Podzimek. Ten letos ukončil svou pedagogickou kariéru a užívá si zasloužené penze. Jsem velmi rád, že jsem patřil mezi oceněné. Chci poděkovat jednak tomu, kdo mě navrhl, zastupitelstvu. No a samozřejmě to, co jsem mohl dělat, ono to tady krásně řekl pan doktor Mišák, že bez podpory rodiny a bez toho zázemí, které mi poskytla manželka, by to možná nebylo, takže velký dík patří i jí a klukům. Neměli to se mnou lehké, protože taky, když jsem začínal, já jsem nikdy netoužil po tom, že budu dělat ředitele školy a nakonec ze mě se stal snad nejdéle sloužící ředitel v Otrokovicích. No a to bylo díky tomu zázemí, které mi poskytla rodina. Za záchranu lidského života získal cenu města Otrokovice 18-letý Radek Malina. Ten na štěrkovišti vytáhl z vody tonoucího muže a oživoval jej až do příjezdu záchranných složek. Byli jsme na rybářském víkendovce a viděli jsme pána, že jde na strom si asi podívat a po ním se propadla halus a spadl do vody a neodpovídal na naše volání, tak jsem za ním skočil a pomohl jsem mu. Bylo to jinak 10 minut, než dělala záchranka, všecko. A co vám na to řekli záchranáři? Že hledí a že takový mladý, že se to povážil, tak on chce udělat. Že takových lidí moc není. Keď jsem byl ještě generální ředitel velký v vojenských podnikoch, tak jsem nikdy tak nějak nepocitoval až tak, že máme družebné město. A bol som niekde začiatkom 90. rokov, sme robili výstavu jednému nášmu priateľovi, umelcovi a sme sa tam stretli v Brne, z Brna s generálnym našim bývalým a sme boli práve na tejto výstave o Trkovickej besede. A tam som sa prvý raz, ešte som nikdy nevedel, že pôjdem do samosprávy, stretol s ľuďmi, vtedy bol Stáňa Mišák starosta a Radka Matuškova, místostarosta, tak volal z Prahy, že na hrade majú tam nejaké vážne rokovanie, ale že aby sme počkali, že príde, aby sme sa zoznámili. Takže by sme sa zoznámili úplne náhodou, cez kultúru a cez iné veci. A tak sme sa poznali dlhé roky, no a mňa potom tu ľudia presvedčili, že by som mal pomôcť aj s eurofondami a tak ako ekonom, tak som sa dal jaksi
nahovoriť na to, že zmením tú oblasť manažerstva v strojárstve a strojárine na samosprávu. No, tak som tu už 11 rokov. Čo myslel, ja som mal taký plán, že na 3 volebné obdobia, aby sa eurofondy, kým budú a ešte sú jedno volebné obdobie budú, tak ešte uvidíme, ako to bude. Snažil som sa v tejto oblasti urobiť veľa, tak sme tu okolo 17 miliónov eur dotiahli plus svoje investície, tak myslím, že som splnil tú misiu, ktorá bola. No a čo sa týka Otrokovic, tak my z tých 4 miest, ktoré máme v našich vzájomných družobných vzťahoch, a to je vlastne Otrokovice, Maďarský Vác a Zavadský v Poľsku, tak my sme mali zmluvu s každým a teraz som tlačil počas svojej funkcie postupne, že aby sme urobili, aby sme uzavreli Vyšegrádskú štvorku, aby navzájom mali podpísané zmluvy. To sa mi podarilo, tuším, pred 2-3 rokmi už podpísali už aj Poliaci s Maďarmi. A vtedy sme uzavreli tú Vyšegrádskú štvorku a ja stále propagujem, že my by sme mali byť tí, ktorí ukazujú politikom, ako sa má žiť. Takže my máme veľmi dobré vzťahy. Ja som niekedy s nadsázkou povedal pri prípitku, že my nastavujeme krivé zrkadlo našim politikom, lebo im stačí jeden na druhého nadávať a už majú body do volieb, ale my musíme s ľuďmi robiť. A myslím si, že sme dotiahli aj tieto vzťahy partnerské na veľmi vysokú úroveň. S Otrokovicami máme najvyššiu, sme najbližšie, jazykovo najbližší, ale myslím si, že sme priateľi aj s tými ostatnými. Takže pravidelne robíme akcie v jednom, druhom meste. Ja som vždy hovoril, že primátori, starostovia, polgármestri a púžmistri si môžu kedykoľvek dať pohár vína, ale musíme zapojiť do toho ľudí všetky kategórie, takže pracujeme s deťmi výmena, pracujeme so seniormi vo všetkých kategóriách, ktoré máme. Potom vyrobíme aj na všetky kategórie, by som povedal, v oblasti, tá kultúra, šport. Vymieňame dneska už aj na stáže také, alebo také pracovné stretnutie aj pracovníkov mestských úradov. Veľmi dobre sa tu cítia vaši policajti. Takže myslím si, že robíme tieto akcie veľmi dobre. Pozývame ich na naše akcie športové. Máme taký memoriál v atletike, kde je 500 detí. Tam chodia vaše 3 školy z Otrokovíc, takže myslím si, že tá výmena je veľmi dobrá. Majú tu aj tie školy také vzťahy, ktoré sú nadštandardné a to všetko, čo sme dosiahli, vyvrcholilo aj u vás minulý rok, lebo to bola tá myšlienka moja, aby sme, keď to zjednotíme, tak robili aj spoločné akcie, lebo sa vo Vyšegrádskom fonde a všade váľajú zbytočné peniaze a keď chceme tým našim ľuďom skvalitniť robotu, tak treba aj tie peniaze na to využiť. Takže bola tá prvá olympiáda detí v Otrokoviciach, tento rok zase bude, budúci rok bude u nás. Takže tú myšlienku, ktorú hovoríme o vzájomných partnerských vzťahoch, naplňame. No a myslím si, že od nás má veľa priateľov v Otrokoviciach, Naopak, teraz sme robili pred minulý rok, my sme to máme 50. tento rok bol 54. ročník medzinárodných týždňov cyklistiky, ktoré bolo veľké podujatie, niekedy sa tu bolo to pre mužov, dávali body na olympijské hry, no aj zostala sveta kvalifikácia, dneska to nevieme utiahnuť finančne, tak máme to do 19 rokov, ale tiež sú to úplne medzinárodné, odkiaľ sú aj do majstrovstva sveta. Takže toto podujatie sme preniesli teraz pred 2 rokmi už do Otrokovic, takže sme dali etapu do Otrokovic, tento rok bola aj tam etapa, aj kritérium v Otrokovici a aj naspäť. A k tomu, čo je veľmi dobré, to sú zás amatéri, ktorí sú. No a tých sme minulý rok z Otrokovic mali etapu sem do Dubnice, tu sme pripravili guláš, zábavu, tak, aby si trochu oddychli a išli potom domov. Teraz sme to otočili na druhú stranu a už medzi nimi je kopu priateľov, už si píšu, už si hovoria o rôznych podujatiach, ktoré sú na moravskej strane, ktoré na slovenskej. Tak myslím si, že toto je to najpodstatnejšie, čo by sme mali robiť. Samozrejme, že funkcionári tí sa poznajú,
ale to jsem velmi rád, že v té oblasti dětí, v oblasti kultury máme, aj tam vždy navštěvujeme kolegy troch národov o Trokovickej besede, ale aj ďalšie akcie. Tu my máme adventné vence, zapalujeme sviečky, takže chodia primátori aj sem zapáliť adventnú sviečku. My tam máme vždy program v decembri, každú nedelu, zhruba hodinový, je tam 2500, 2000 podľa počasia ľudí na námestí, takže si myslím, že aj v tomto smere sa navzájom inšpirujeme. Všetky tie mesta jeden od druhého, ja vravím, nemáme nikto vymyslieť vymyslené, máme len mať otvorené oči, keď sme u priateľov na návšteve a snažiť sa aj tieto skúsenosti vymeniť si a jeden druhému ho inšpirovať, keď je treba, tak pomôcť. Tak ja som prišiel do Trokovic v roce 1980, prišiel som sem, pretože som začal pracovať jako veterinární lékař, obvodní veterinární lékař pro plemenářský podnik Tlumačov. A Trokovice se staly pro mě druhým domovem, protože jsem se vůli tomu tady přestěhoval s rodinou. No, že tak silně spojím svůj osud s Trokovicema, jsem samozřejmě nepředpokládal, protože víte, jak je to vždycky, když je, jak se říká, člověk náplava, tak jsou tady ty místní autority a tak dál, které si lidé vybírají a volí. Je sice taky pravdou, že nás, co se týká té náplavy, je tady v Otrokovicích hodně, protože tady přišli lidé v 30. letech a když se stavila firma Baťa, potom v 70. letech, když se vlastně stavila fabrika na pneumatiky, tehdy Rudý Říjen, takže tady těch lidí, kteří přišli z Valašska, Slovácka, částečně z Hané, je hodně. No, že se tady stanu starostou, to by mě ani ve snu nenapadlo. Dokonce musím říct, že když jsem byl tedy zvolen, tak jsem si říkal, že ti, co se předtím rozhádali, se usmíří a pak samozřejmě asi brzo skončím, no, že budu starostou 12 let, to mě taky nenapadlo. Pak jsem teda přijal tu výzvu jít na kraj, ale samozřejmě na to, co jsem tvořil tady v těch Otrokovicích, se v té funkci starosty nedá zapomenout. Jak už jsem řekl, Otrokovice se staly pro mě druhým domovem. Otrokovice dneska jsou krásné, prokvetlé. Vidíte, že všude máme kytičky, ale také jsou prostoupené zelení a prostě ty domy jsou fasády spravené, prostě je to tady krásně, takže je to pěkné město, blízko voda, blízko les, dopravně dobře dostupné, takže nám se tady jako rodině žije dobře, doufám, že tady i občanům Otrokovic, aspoň jsem se o to, když jsem byl ve funkci starosty, snažil a staral, být nám trošku takovou čáru přes rozpočet udělala tenkrát ta velká voda v 97. roku. Na druhou stranu se naplnilo to, co jsem řekl do té knížky, která byla pro tu paměť, aby lidé nezapomněli na tu velkou vodu, že samozřejmě je to jakási příležitost ke změně a musím říct, že po té povodní se ty Otrokovice zase významně jaksi změnily. Svého času, když jsem nastupoval do funkce, jsem říkal, že Otrokovice mají šanci být městem regionálního významu. Tenkrát někteří říkali, on nás, ten starosta se snad myslí, že budeme okresem nebo co. Si dobře na tu poznámku pamatuju, dokonce dneska teda jsme. Ale musím s hrdostí říct, že Otrokovice jsou vstupní brána do tohoto krásného kraje. Takže když jsem odcházel a dělal se přednádražní prostor, tak do funkce hejtmana, tak jsem říkal, že teď už můžu s čistým svědomím odejít, protože to, co jsem si tak jako myslel, že ty Otrokovice tu šanci mají být tím regionálním městem a samozřejmě se ukázalo i to vstupní branou do toho kraje, bylo poslední to, co bylo udělat ten přednádražní prostor, protože ten byl opravdu hodně neutěšený, ale ono to tak nebylo jednoduché to tam teda připravit, ale dneska, kdo přijede do Otrokovic, tak samozřejmě vítá krásný prostor, včetně spraveného nádraží. No a já jsem vždycky říkával, že
kdo dělá tuto práci proto, aby lidé, jak se říká, to ocenili, tak může být zklamaný. Já jsem vždycky říkal, že, a mně se to vyplnilo, že až jednou půjdu s tím svým vnukem tady po tom městě a budu si vybavovat, jak se které věci rodily, jak se to dařilo, či taky hůř dařilo realizovat, ne všechno vždycky šlo snadno, tak to bude ta moje největší odměna, jako si udělat prostě takovou tu krásnou vzpomínku na to. A musím říct, že opravdu jsem si to prožil. Já když mě tedy svěřili toho prvorozeného vnuka s tím kočárkem, až jsem neměl na to teda řidičák, že? Tak to je jiné tempo, když jdete s tím kočárkem po městě. A opravdu, když jsem se zastavil tady u toho, tam on, a tak dál, a teď jsem si vybavoval, jak se to rodilo, jak se to dařilo, tak fakt ten pocit takového štěstí, takové té radosti, fakt mě zaplavil. Já jsem fakt měl z toho takovou úžasnou radost, že jsem mohl u toho být. Že jsem vlastně byl v ten moment užitečný a mohl jsem něco udělat. Já jsem svého času mýval v kanceláři starosty takovou krásnou kytici od hrocha a byla to kytice z lučních květů a byl tam jeden takový rudý, výrazný květ. A vždycky jsem říkal, že ten územní plán toho města, že je taková mozaika. Tak jak ten obraz. A když se ten obraz vidí toho města, kde by to město mělo být, kam by mělo dojít, a rozdělí se to tak jako na ty kamínky, které samozřejmě se nevždy všechny dají postupně jako složit, tak jsem říkal, a jednou potom přijde někdo a do toho obrazu vloží ten rudý květ a bude hrdina, ale mě nevadí, mě bude stačit, když já budu třeba pracovat na té váze a na těch ostatních květech, jenom když ty Otrokovice jednou takhle prostě krásně rozkvetou. A musím říct, že v první moment si začali té proměny Otrokovic všímat lidé, kteří tu žili, ale nějak je život zavál jinam. Je, víte, a tak si všimli ty změny. Ale v momentě, kdy už si začali i občané Otrokovic všímat ty změny a tak dál, tak bylo vidět, že opravdu ty Otrokovice rozkvětají. Takže já samozřejmě jsem rád, že dneska žijí v Otrokovici, když to si budeme povídat, kořeny jsou kořeny, samozřejmě to člověka na ty Valachy pořád nějakým způsobem táhne, nehledě k tomu, že tam mám maminku teda na starosti, takže se tam snažím jako nějakým způsobem taky být platný, ale prostě je to krásné město, nám se tu žije dobře, přeju si, aby se dobře žilo i tady občanům a je to pěkné město, rozkvetlé město, město, které má šanci být 30-tisícovým městem, má takové předpoklady. Neříkám, že se to musíme jako za tím hnát, protože, ale za tím se rozvíjí opravdu vyváženě, že všechno, co to město k tomu svému životu potřebuje, tak tady prostě má. A děkuji všem lidem, kteří spolu se mnou to vytvářeli a byli u toho a pomohli, protože já jsem vždycky říkal, že jsem u toho nikdy nebyl sám. Vždycky se mi podařilo získat ty lidi pro tu svoji vizi. Je to asi tak, jak jsem říkával, že když na té svatbě nebo na nějaké oslavě jsem začal zpívat, tak si ke mně zesedli ti, co si chtěli taky zaspívat, kteří si tam nepřišli jenom vypít, jak se říká, ale prostě pobavit se, potěšit se z toho, že jsme spolu. Tak jsem vždycky i u té práce měl spoustu úžasných lidí, kteří pomáhali. Nesmírně si jich samozřejmě vážím a chtěl bych jim taky touto cestou poděkovat za to, že k těm Otrokovicím takhle přistupovali a že ty Otrokovice jsou dneska krásné a samozřejmě oni budou i do budoucna krásné a budou se rozvíjet, protože nastupují noví lidé, kteří mají taky to srdíčko pro to město a to je dobře, to je dobře. Vernisáž Josefa Švehlíka, řezbáře z Otrokovic, se uskutečnila v pondělí 23. října v Otrokovické galerii. Výstava Obrazy života je otevřená až do 19. listopadu a představuje celoživotní dílo dnes už 80-letého výtvarníka.
Narodil jsem v Malé Výšce v Bánově Uherského Brodu a jako malý chlapec, jako jinok dorůstající, nasával ten život kolem sebe, pozoroval svého otce, pozoroval svého dědu při těch veškerých rolnických pracech, řemeslech a samozřejmě tento obraz se mu vtiskl do paměti a to byl takový prvotní zdroj té jeho obrazotvornosti. Pak po studiích, které trávil v Brně, tak se přestěhoval do Českého Krumlova za prací, to už bylo samozřejmě s rodinou. Takže to byl další zdroj té inspirace, protože objevovali Šumavu, objevovali Českokrumlovsko, myslím, že další krásný kraj naší země. Potom se vrátili na rodnou Moravu, sem do Otrakovic, kde jsou vlastně od roku 74, takže to nastává ta městská fáze toho života. A pro změnu je to, jsou to tyhle ty zdroje inspirací, to znamená Otrakovicko, poutní místa moravské a tak dále. Samozřejmě jezdí i nadále za svou sestrou do Rožnova pod Radoštěm, takže pro změnu poznávají Beskydy a Valašsko, další zdroj inspirace. A tak bychom v podstatě mohli pokračovat až dodnes. Takže já si myslím, že těch zdrojů inspirace bylo poměrně dost. Já se přiznám, že mě jako laika v umění vždycky fascinoval tady ten proces transformace něčeho neživého prostě do uměleckého díla. A nakonec už vlastně v Biblii v Genezi to je, že stvořitel vzal hlínu země a vdechl do ní dech života a stvořil člověka. A já si myslím, že v podstatě něco podobného vidíme každý den, protože když ten umělec vezne plátno, namaluje například Monolízu, kterou obdivujeme dodnes, když ten sochař vezne kus kamene a udělá z toho sochu Davida, kterou po stoletích obdivujeme dodnes, a nakonec i ti řezbáři, když vezmou prostě kus dřeva, v podstatě bych řekl materiál, kterého jsou plné lesy, a vdechnou ten dech života, tak v podstatě můžeme pak obdivovat tady ty dřevořezby. Ať už vidíme kolébku, tak vidíme novorozeně krásný příběh, ale může zatím být silný příběh, který prostě ti rodiče prožili. Když vidíme například tady v Betlémě sošku nebo dvou soší vlastně starých rodičů, tak zase vidíme krásné sošky, ale zase zatím můžeme vidět silný příběh prostě prožitých dvou lidí, kteří na sklonku života jsou stále spolu. Takže já si myslím, že z tady těchto obrazů a figurek na nás mohou promlouvat někdy i velmi silné příběhy. Takže já vám přeju, nám všem teda přeju, abychom chodili s očima otevřenýma, abychom na sebe nechali promlouvat tady tyto někdy i silné příběhy, měli oči otevřené pro krásu, pro umění. Zároveň samozřejmě jubilantovi se sluší poblahopřát, takže ještě jednou všechno nejlepší. A z kultury se přesuneme k plotně, a to do školní kuchyně na Trávníkách, kde otrokovický školní parlament uspořádal pro školáky už podruhé soutěž ve vaření. Námětem pro školní klání malých kuchařů byla populární televizní soutěž MasterChef. Podobná jsou i pravidla, takže žáci mají na přípravu jídla přesně 60 minut. Vaříme nejenom na naší škole, ale také na jiných školách tady v Otrokovicích, s tím, že potom se uskuteční městské kolo na konci tohoto měsíce, budeme znát vítěze. Máme tři věkové kategorie, vaříme v první věkové kategorii třetí a čtvrté třídy, ve druhé jsou páté a šesté třídy a v té třetí kategorii sedmáci až devátáci. Děti se přihlásili, vytvořili si dvou až pětičlenné týmy. Připravili si recept, jejich úkolem je uvařit jedno hlavní jídlo, neměli by používat polotovary a hodnotíme nejenom chuť toho jídla, ale také jak to jídlo vypadá, jak ho dokážou naservírovat, odprezentovat, říct něco o tom jídle, jak to vařili, z čeho se to skládá a tak dále. Jak složitá jídla vaří žáci? Tak to si vyberou naprosto sami podle svého věku, takže od těch třetíáků, čtvrtíáků tam čekáme nějaký salát, palačinky a podobně. Minulý rok jsme měli úplně úžasná jídla, maso, dokážou připravit úplně opravdu cokoliv, bramboráčky.
Máme pětičlennou porotu, jsme tady vlastně jedna koordinátorky parlamentu žákovského, který tu soutěž pořádá, ale jsou tady i vyučující vaření a dokonce i vedoucí školní jídelny od nás z jídelny, takže je to, řekněme, odborná porota, která vlastně uděluje body a potom, protože máme asi 8 soutěžních dnů, tak potom na konci vlastně to dáme všechno dohromady, ty body, a vyhlásíme vítěze. To je pro dnešní den vše. Těším se na viděnou zase příště.